Pokoj a dobro. Teď se nacházíme v takové zvláštním období. Říkáme tomu ta synodní cesta, synodální cesta, nebo tak, že se máme různě scházet a máme různě diskutovat a na nejrůznějších úrovních vytvářet skupinky a schválně se sejít co nejširší spektrum lidí, aby jsme si ne se bavit v tom svým pytlíku těch svých souvěrců a lidí stejných názorů, ale naopak jít s těma, ze kterými bych se normálně nesetkal a nebavil a právě abych jim naslouchal a oni aby naslouchali mě, aby jsme odstranili ty předsudky, aby jsme se pochopili, aby jsme se naučili naslouchat, aby jsme zahrnuli širší úhel jako pohledu na věci a podobně. Což je strašně dobře. Svatý otec nás k tomu vyzývá, biskupové nás k tomu vyzývají a zdá se, že je to velmi potřebný směr a dobrý směr. Jo? No a tak mě napadlo k tomu pár maličkostí říct. Tak jednak je to pravda, že my lidi opravdu máme sklon si tak jako spočinout komunikačně v prostoru spíš lidí stejných názorů, že proč bych se pořád bavil s někým, kdo má jiný názory, no tak prostě se spíš tak logicky sejdu s tím, s kým si rozumím, s kým to tak vidím dost podobně, ale tím se stává, že my lidi, aniž si to uvědomujeme, tak spočinem v takovém pytlíku lidí, který to mají stejně jak já, a tím pádem se utvrzujeme víc a víc v tom, že oni jsou blbí, nebo tam to je takhle a my to vidíme takhle. A tak to přece je, protože to my čtyři tady vidíme, protože my čtyři se bavíme stejně, máme stejné zdroje a stejné názory a stejně máme sklon si to vyhodnotit všechno. No a tím ale se pak skutečně můžeme vzdalovat od lidí jiných názorů, jiných pohledů, kterým už tolik nenasloucháme a tudíž vlastně ten svět kolem nás teďka se strašně defragmentace, tak nějak se tomu říká v počítačích, že prostě, možná říkám blbost nějakou, ale že to je tak jako na kousíčky všechno. Jo? A že vlastně je strašně moc různých názorových skupinek a ty skupinky si držejí ty svý světy prostě a on tomu strašně pomáhají ty počítače. Jo? Třeba to, že když si na Google tam najedete takový to třeba chci se podívat na tuhle stolní lampičku a chci takovou lampičku to, a najednou mi tam naskakují sami lampičky, já jsem před půl rokem se chtěl podívat na nějakou lampičku a najednou mi po půl roce furt vyskakují počítači lampičky. Já si říkám, já už žádný lampičky nechci, už nechte být jako. Jo? A když tam někdo takhle se zajímá o nějakou věc, tak ona mu tam víc a víc naskakuje a on má pocit, že to je celý svět. Jo? Ten počítač to takhle umí nasimulovat, že když se začnete zajímat o, já nevím, nějaký druh sportu, tak vám ten sport na něho se jeví, jako že to je jediný sport na světě, protože furt vám tam naskakuje na počítači, furt vám to nabízí nějaký ty, jo. No a tak to je ve sportu, v názorech, v přístupech, v hodnocení. No a tím ten počítač, tím, že on vám tak nabízí to, o co projevíte zájem, tak vám vytváří ten váš svět, jo, tu vaši bublinu, ve který jakoby vy žijete. Takže i ty počítače tomu tak jakoby nabízejí, že ty lidi si tak jako vybírají, co chtějí, ale tím v tom jako spočinou a ona je to jako zabalí a pohltí je to. Jo? No, to už konec počítačů. No. No a my lidi, já to vidím jako farář, že se s tím setkávám, že prostě většinou jsou takové jako různý názorové skupiny, nebo jo, a to je jedna věc jako stylu, nebo hodno názoru na něco, nebo tak, ale prostě, že to tak jako bývá. No, dost toho hodnocení. A, no a teďka ta synodní cesta je vlastně výzva k tomu, aby jsme právě tohle překročili, nebo aby jsme si dali šanci to překročit, aby jsme neuvízli v tomhle. Takže logicky si řeknu, tak já se budu bavit, jsem mladý, tak se budu bavit s mladýma, jsem starý, budu se bavit se starýma, nebo já jsem spíš ten víc konzervativní, tak si udělám tu skupinku s těma konzervativníma, aby jsme se potvrdili, jak to přece správně vidíme, a to je právě blbě. Já bych měl mít právě tu odvahu, si říct, teď je ta příležitost, teď je ta doba příhodná, teď mám překročit ten práh těch svých zvyklostí, způsobů a pohledů a schválně se jí bavit s tím, kdo je úplně jinak. A říct, jak to vlastně jako myslíš a jak to jako máš a jo, a ono to je náročný, ono to vyvolá různé těžkosti, ono mi to naruší ten můj klid, ty moje domečky z karet, které jsem si tak nějak postavil, tak najednou se začnou chvět, protože jsou vystavený názorům jiným a argumentům jiným a jo, ale to je možná právě dobře. Tak to jsem chtěl říct, že mít odvahu, mít tu důvěru a vlastně jakoby věřit, že to má smysl,
se zahledět i trošku jakoby jinam, zaposlouchat se vzájemně, se vystavit těm různým jiným úhlům pohledu, že může rozšířit spektrum, může vyjevit, že v něčem se třeba i já mýlím, v něčem jako můžu si doladit ten pohled, že ta optika je celistvější a tak. A navíc opravdu se odbourávají předsudky, že najednou už přestanu tolik vidět, oni jsou blbí a oni jsou takoví a ty se mýlej v tom a tam to vůbec ne. Takže to jsem chtěl říct, že ta šance té synodální cesty je na té nejnižší úrovni těch našich diskuzích, pokud se takhle otevřeme, v tom, že jednak mám šanci jakoby zahlídnout svý vlastní předsudky a odbourat si je, prostě vidět jako plastičtějc, potom neuvíznout v té své bublině a trošku jakoby i sám sebe jako trochu doladit, že jo. No a potom ještě jedna věc tam je. A já věřím, že Duch Svatý tady v tom mocně působí, že aby všichni byli jedno, že to téma jednota je strašně důležitý, že Pán Ježíš se za to i modlí a říká, ať jsou jedno ve mně, jako ty, já v tobě, ty ve mně, Otče, ať jsou jedno v nás. A my často nejsme jedno právě proto, že jsme takhle roztříštěni do těch svých názorových, stylových a náladových skupinek, nebo jak bych to nazval. A právě ta vůle k tomu širšímu pohledu může být jako touha po jednotě. Já, jo, to neznamená, že teďka tady prostě za každou cenu všechny názory, které kolem mě existují, prostě do sebe vstřebám, to nejde, na to nemáme kapacitu, že jo. Ale přeci jenom, třeba když v té farnosti jsou lidi takový a makový a tamhle, tak už tím, že řeknu, hele, a jak ty to máš a co ty, a co pro tebe a v čem ty myslíš, že by to bylo lepší, nebo a co to by chybí, nebo vadí, nebo a dokonce i ta odvaha se bavit o negativních věcech, jako co ti vadí, co ti chybí, nebo co si myslíš, že není dobře. Je to sice trochu nebezpečný, protože když začneme si říkat, co nám chybí na sobě, nebo vadí, nebo jo, tak to může být taky pěkná smršť, aby jsme to ustáli, aby nás to úplně nerozbilo, že jo. Jo, tak nepřehánět to s tou kritikou, aby jako synodální cesta nebyla jenom prostě jako palba různých výčitek si navzájem, to by asi nás moc nepovzbudilo, že? Ale když to je dobrá vůle, když to je pokora a ochota naslouchat, tak to může pomoct. Tak to jsem chtěl, tyhle aspekty, že to fakt je určitá šance. Že to je šance a že bych ji využil a doporučoval využít. A určitě poslední, co ještě k tomu řeknu, pro mě je důležitý potom jako to přijmout, to, co ke mně přijde a je třeba pro mě náročný. Jo? Takže já třeba jako panář, že jo, teďka ty lidi stále někde v těch skupinkách baví, řeknou, no ty Františkáni, to je hrozný. No oni prostě tam, co oni si jako myslej, no oni tohle a oni tamto a tohle dělají a tohle nedělají. A teďka prostě může se stát, že ovocem synodální cesty těch skupinek bude, že se nám dostane tady teďka prostě jaký seznam, co všechno děláme blbě, co všechno neděláme, dělat máme, děláme, dělat nemáme, jo. A já bych řekl, no to je teda dobrý, to jsme si pomohli, to já nepotřebuji, to já sám vím, ne, že jsem ubožák. No, ale pokud já to přijmu, pokud já řeknu, Pane, děkuji ti, že můžu stát v pravdě a že můžu jako přijmout i to, jak mě třeba někdo vidí, to je taky velká věc. Takže to bych chtěl, nebraňme se dopředu nepříjemné pravdě o sobě, protože je to ohromná šance ke kajícnosti, ke změně a k bytí ve světle, v pravdě, prostě nežijem v iluzích, žijem prostě. Máme to otevřený hledí sobě navzájem. Takže i když je to náročný, i když nás to může trošku roztřást, i když to může jako startovně nás zneklidnit a znejistit, tak je to podle mě správný směr. Akorát jediná prosba, chraňme se soudu. Pane Ježíš říká, nesuďte a nebudete souzeni. Kdo se, že soudíš bližního? Takže aby to nebyl soud. Aby to byla pokorně s láskou nastavený zrcadlo, aby to byla pravda třeba, kterou nabízím tomu člověku, nebo ten obraz, ale ne soud. Protože pokud bychom uchopili synodální cestu jako příležitost teďka ty svoje splíny a nespokojenosti a to, co dlouhodobu jsem nikomu neřekl, teďka to vidím a teď to vyleju, tu svou hořkost a zlobu a zášť a tohle, ale to v podobě soudu, no tak to se rozsekáme navzájem, nikam se nedostane, tak jenom chránit se soudu. Tak jo, ahoj.